Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude zase vánoční a tentokrát to bude vánoční filmová chvilka, a teda, jak už asi jistě všichni víte, o mých oblíbených vánočních filmech. Tak, já jsem přemýšlela, který tam dát. Je to těžký. Já jsem letos se snažila podívat i na nějaký jiný, než obvykle koukám. A jako většina se mi právě že hrozně zalíbila, takže vám nějaký tam určitě zařadím. Takže filmy, které určitě stojí za zkouknutí. Nevím, jestli to jsou úplně klasiky, ale já jsem je třeba... Byť je to taková jako fakt klasika, tak já jsem jako to ani neviděla. Až letos jsem se teda odhodla na to podívat a nakonec se mi to strašně líbilo. Takže jako první tady mám Santa Claus. Jednička, dvojka, trojka. Jedničku jsem asi kdysi viděla, dvojku tak jako letem světem, a nevěděla jsem ani, že nějaká trojka jako vůbec je. Takže jsem všechny tři díly zkoukla a hrozně se mi to právě líbilo. Tim Allen je úplně super herec, jako to jsme měli rádi všichni asi jako kutěl Tima, že jo. Jako on je takový sranda herec a jako ten film se mi hrozně moc líbí, je to fakt takový vánoční duch a jako líbí se mi to moc, takže tohle už ti doporučuji zkouknout. Všechny tři díly povinně. Další tady mám, a to jsem taky letos viděla úplně poprvé, ale strašně moc se mi to líbilo. Je to film Santa má bráchu. Je to právě hezký, že je tam jakože normální svět, jako reálný, někde asi no, v Americe, v New York asi, nevím. A právě tam je chlapík a on je Santův brácha, no a pak potřebuje vydělat peníze, takže odjede na severní pol pomáhat bráchovi Santovi a jsou tam skrýce, je to prostě docela sranda, je to strašně nějaký hezký. Je tam právě zase taková ta hezká vánoční atmosféra, kterou právě u těch amerických filmů mám hrozně ráda. Oni to fakt dokážou tak dokonale stvárnit, tu vánoční pohodu a všechno toho ducha, a z toho fakt máte tu vánoční náladu pravou. Což mi jako ty český nevím jako... Nemám to z těch českých třeba jako... Ještě tak jako ta Popelka, ale to už je zase taková spíš liga mojí mamky jako a takových těch prostě ještě o generaci níž. Můj jako favorit už to teda teďka jako moc není, jako dítě jako jsem to měla ráda, ale že bych na tom byla úplně jako nějak závislá, nebo že jsem se na to každý rok těšila, to ne. To až teďka jsem to začala fakt jako ty vánoční filmy hodně vnímat. Takže určitě koukněte na Santa má bráchu. Další film, který jsem letos viděla úplně poprvé. Každý rok jsem si říkala, že mě se to určitě nebude líbit. Já jsem koukala jenom jako na ty fotky. Nevím, proč mě to strašně jako donutilo se na to nepodívat. Ale to jsem si řekla, prostě se na to podívám, určitě se mi to zase bude líbit a pak budu litovat toho, že jsem se na to nepodívala už dřív. No, takže jsem si to pustila a je to teda Vánoční skřítek. Byla to taková dobrá sranda, Vánoční skřítek hledá svého tatínka, protože se dozvěděl, že jako není opravdu skřítek, když je o tolik větší než ti ostatní skříci, takže se dozvěděl, že jeho tatínek je člověk, že jo. Takže se vydá do světa lidí, no a hledá toho tatínka a vlastně neví, co se okolo něj děje, prostě si s ní dělá, lidi si myslí, že je úplně blázen, jako co on dělá a tak, no. Prostě je to docela sranda, jako líbilo se mi to, takže no, na to se bude asi koukat každý rok. Dál tu mám film Klid a pohoda. Tenhle film jsem strašně dlouho hledala a nemohla jsem ho najít. Vždycky ho dávali právě na Vánoce někdy, prostě kolem Vánoc ho vždycky dávali. Já zpomínám to, že se mi hrozně líbilo, pak jsem si na něj jeden rok vzpomněla, že jsem ho dlouho neviděla. A nevěděla jsem, jak se právě jako jmenuje, takže jsem tak jako zadávala do Google všechno jako autonehoda. Ztráta paměti, Vánoce. Takže takový ty prostě klíčový slova. A nakonec by to vyplivlo přímo tenhle film, který jsem hledala, jak jsem byla strašně nadšená, že po tolik letech jsem ho konečně našla. Předtím Google asi nespolupracoval, nebo nevím, nemohla jsem ho strašně dlouho najít. A konečně jsem ho našla, mně se právě strašně líbil, jakože tam jsou tam zase ty děti, ta hezká vánoční atmosféra v rodině, jak to hezky všichni slavíjou, a je tam právě zapletka jakože od té maminky, že ztratí tu paměť, takže to je takový jako hezký a má to i takový zajímavý konec. Takže na to se určitě taky podívejte, fakt je to hezký. Pak tady mám další film a to je Základ rodiny. Na to se koukám každý rok, hrozně se mi ten film líbí, byť jako je to takový jako film, který bych se obvykle nepustila, protože je trošku smutný.
Ale zase je tam právě taková ta zase hezká atmosféra těch Vánoc, jak je tam okolí rodiny, prostě tam přijít. Jejich syn přivedl jako svoji přítelkyni, kterou oni ještě neznali, rodiče, moc se jim jako nelíbí, že jo, to hraje teda ta Sarah Jessica Parker, je známá, super herečka. A pak je to taky i trochu smutný a na konci je to taky trošku smutný. I když jako je to fakt hezký vánoční film, jako určitě se na něj podívejte, ale je takový trošku dojemný. Mně to tak přijde teda, vždycky jako slzečka trošku ukápne, no ale co už, ale je to fakt hezký film. No a další film, který jsem viděla tento rok poprvé, on není 100% vánoční, ale působí vánočně, protože je tam Santa, je to v období zimy, je tam sníh, takže to prostě vánočně působí, nevím proč. Je to teda legendární parta, nevím, proč jsem o tom neviděla, je to z roku 2012, nikdy jsem to neviděla, ani se nevěděla, že to jako je to, ale fakt se mi to hrozně líbilo, je tam právě takový jako hezký, což jsem si pak všimla v tom Santo Clausovi, v té trojce. Že tam ta legendární parta byla v podstatě taky, jako tam jsou ty složení, nějaký ten uspávač, Jack Frost, Matka příroda, tak to tam prostě je taky, v té legendární partě jsem si tak jako všimla. Ale fakt jsem to hrozně líbila, tam hezká taková ta zapletka a bylo to pěkný a animáky prostě jako můžu. Tak. A jako poslední film vám tady dám velkou vánoční jízdu, která je prostě teďka pro mě naprostý top. Nevím, jestli jsem to loni nebo předloni viděla poprvé. A je to naprosto dokonalý film, strašně jsem se na něj celý rok těšila. A mně se právě líbí, jak je tam, že se prostě snaží doručit dáreček týho očičce za každou cenu. Jsou tam Santové, všude prostě sníh, Vánoce a taková. A je to právě taky hezky stvárněný pro ty děti, si myslím, že právě je to tak hezky podaný, že oni vlastně ví, jak mají třeba ty otázky a jak může Santa dovíst tolik dárků, jako, jak to za tu noc stihne. A tam je to prostě tak jako hezky vysvětlený, ty skříci, jak tam pomáhají a mají prostě takový ty jednotky a všude se tam spouští lanama, jak nějakým Mission Impossible. A prostě je to takový hezky jako vysvětlený, že ty děti třeba, já nevím, třeba to těm dětem jako vysvětlí nebo odpoví na ty jejich otázky ohledně Santy, nevím. Fakt se mi to hrozně moc líbí, jak je to podaný, takže na to se určitě taky koukněte. Já jsem se právě nechtěla dneska dávat takový ty klasiky, jako je Grinch, jako toho miluju Grinche, prostě Grinche, Anděl Páně. No, prostě jsem chtěla dát nějaký, co jsem třeba neviděla, ale líbily se mi, tak třeba jste byli mezi nima taky, kteří jste to ještě neviděli, takže se na to určitě podívejte. Tak a tohle to bylo celý dnešní video, já doufám, že se vám líbilo, mějte se krásně, a se příště, ahoj!